V Sezemicích na Pardubicku dopoledne hořel rodinný dům. Hasiči naštěstí dostali oheň včas pod kontrolu, přesto je část podkroví i střechy zničená. Příčinou požáru byl zazděný trám v komíně. Minuty běží a ze střechy se kouří. Než přijeli první hasiči, majitel už je na půdě a snaží se dům zachránit. Příliš se mu to ale nedaří. Majitel, který požár spozoroval, udělal prvotní hašení a nadýchal se z plodin. A záchranáři ho musí ošetřit. Hasiči mají oheň pod kontrolou během 20 minut. Pak začínají rozebírat krytinu. Bude se muset udělat nová střecha. Sundat krytinu, vyměnit krovy, které jsou vyřezané, vyhořety. Za hodinu si už požár přebírají vyšetřovatelé. Komín je nově vyvložkovaný, přesto problém odborníci nacházejí právě tady. Příčinou požáru v tomto případě byla technická závada v komínovém tělese, kde bylo zjištěno, že přímo komínovým tělesem procházel trám. Přitom podle vyhlášky mají být latě a krovy od komínu vzdálené minimálně 5 cm. O zazděném trámu tak majitel pravděpodobně nic nevěděl. Jestliže tady odborná firma prováděla, tak na toto měla přijít. I když požár část střechy zničil, škody nakonec nebudou příliš vysoké. Petr Brzek, televize Nova Sezemice.